Dobrý den, jmenuji se Pavel Hoďovský, jsem výrobní ředitel společnosti EVA.cz. Společnost EVA.cz sídlí v Tišnově a zaobírá se výrobou mechanických uzamykacích systémů. Společnost spadá do koncernu EVI, která sídlí ve Vídni. Historie společnosti spadá již do začátku 20. století. Naše společnost dlouhodobě dbá na ekologii a udržitelnost a už při samotné výrobě se snažíme snižovat emise a mít šetrný přístup k životnému prostředí. Takže instalace fotovoltaické elektrárny je pro nás logickým krokem, jak tento přístup dále rozvíjet. Očekáváme, že nám fotovoltaika sníží spotřebu elektrické energie ze sítě a tím i provozní náklady a zároveň chceme být aspoň částečně soběstační. Pro instalaci jsme si vybrali společnost Lone, která nás zaujala svým profesionálním přístupem, technickým řešením na míru a důrazem na kvalitu. Oceňujeme také, že jde o firmu působící přímo v místě instalace a tím můžeme ji podporit a zároveň mít jistotu rychlé a efektivní spolupráce. Spolupráce probíhá velice dobře, oceňujeme rychlou reakci na naše dotazy a hladký průběh instalace. Naše fotovoltaika má výkon 99,55 kWp a obsahuje 181 solárních panelů, které jsou orientované na jihozápad. Samotná realizace fotovoltaiky trvala přibližně 1 týden bez omezení naší výroby, s tím, že připojení do rozvodné sítě bylo předem naplánováno, aby byla co nejméně omezená naše výroba a trvala jen několik hodin a připojení proběhlo též bez problémů. Věříme, že i z dlouhodobého hlediska bude tato investice přínosná jak pro naši firmu, tak pro životné prostředí.